že Vojta Štajf je už takovou žijící legendou český rally scény, že spolupracovali s celou řadou známých osobností. S Danem Landou, s Petrem Čtvrtíčkem. Pojďte sem k nám, pánové. Pojďte sem k nám. Určitě, jak známe Vojtu, tak ten nám spoustu zajímavých věcí řekne. Co byste řekli o trati? Tak letos, jak to říkala Sandra, jak jsem tady zaslech, tak letošek je opravdu, každý týden se mění plány a my jsme taky měli úplně jiný plány, tady jsme neměli bejt, chtěli jsme jet letos sprinty a Bohemku a nakonec toho po havárii v Příbrami, bohužel, kde jsme z prvního místa teda skončili ve Stromě s Františkem, tak jsme to pozměnili, on za černý místo nás jel Vyškov jako v rámci tréninku a přípravy a my jsme teda se rozhodli, že dojedeme ty velký podniky. Takže jsme tady v Pačijově a já jsem tady naposledy startoval v roce 2002, což je fakt jako už dávno tomu a s Judou Gálem tenkrát poprvé vlastně úplně za volantem Subaru, tenkrát od Karla Trněnýho a ještě jsme dojeli jenom na druhou rychlostní zkoušku, kde teda nevydržela převodovka. Takže pro mě Pačijov v zásadě, když jsem se odjížděl, tak jsem si říkal, že zase po dlouhé době soutěž, kde budou všechny RZ-ty si psát no, jako rozpis, jo, že jinak my taháme ty staré prostě bloky a různě předpisujeme dvě stránky z tohohle, dvě stránky dáme z toho a dáváme to dohromady a tady pro nás to je celý nový, takže určitě budeme mít velkou nevýhodu proti klukům, se kterýma normálně závodíme. Jak se tady líbí? Který se ti RZ-ty líbí nejvíc? No, já ti řeknu popravdě, že v tomto počasí ani jedna člověče, jo. Kdyby bylo sucho a hezky, krásně, slunečno, tak jo, ale prostě v tomto počasí jsou takový jakoby trošičku, nevím, no, vidíme. Já jsem tady párkrát startoval, ale když to byl nějaký sprint ještě, tak už někdy dávno, takže něco si vybavuji, ale říkám, no, to počasí bude to asi takový voříšek. On totiž se bojí, že bude muset upravovat laky v pneumatikách, protože to si většinou dělám já sám, ale tady jak pršelo, jak jsme trénovali, tak jsme se dohadovali, kdo to bude dělat. Já zůstanu, takže si dělat v autě, jenom řeknu, jaký tlaky tam chci a pošlu ho ven. A budeme se s váma pozítří těšit na viděnou. Vojta Štajf a František Rajnoha, startovní číslo 6, Volkswagen Polo GTI R5. Další z těch, kdo určitě budou pomýšlet na příčky nejvyšší. V rámci předstartovní show. Jinak co je zvláštní, tak Vojta Štajf se dostal k rally poprvé už ve 12 letech, což zní opravdu neuvěřitelně. Mnoho nás bylo jelí cestu našlo. Přesně tak, protože na Vojta Štajf asi víte, že jeho původní profesor byla novinařina. All right.
Šestá příčka, na kterou je dovezl jejich Volkswagen Polo GTI R5. Kluci vypadají taky spokojeně. Usmívají se, nejsou unavený. Asi už se tomu nevyhneme, protože žádný změny stran toho, jak to bude vypadat dneska odpoledne, už nečekáme, ale buďme rádi, že neprší moc a že to můžeme přivítat všechny posádky, které do cíle dorazily a že jich je víc než 50, takže...